Zdravím diváky, divačky, mám tady další unboxing, takovej rychlej z Alíku, co mi přišlo. Mám tam celku zajímavý věci, jak jsem si říkal, se s tím zase s váma podělím. Takže první, co tam je, taková největší věc, tak je takováhle zásuvka s USBčkama, s vypínačem. Já jsem ji koupil, ne že bych ji úplně potřeboval, ale on ten AliExpress občas nabízí nějaký různý akce. Jo, a právě vám tam hodí zajímavé věci do slevy, když si objednáte třeba 3, 4, 5 věcí najednou, tak ta cena je o dost nižší, než by ten díl nebo ta část stála samostatně. A poměrně zajímavý je tam i to, že potom třeba doručení je zadáčo. Jo, takže to takhle, rozbalíme to za chviličku, já to všechno vyhodím, nám to tu nešustí. Tak, to všechno. Objednával jsem to 4. ledna, tak nějak asi večer, jestli se nepletu, a přišlo to 15. Jo, takže v celku zase super rychlý dodání, zase můj oblíbený pošťák mi volá, hele, vezu balíček, za 2 minutky tady byl, dal mi to prostě. Fakt tady u nás pošta funguje úplně báječně. Aby jsme se dostali teda k tomu, co tu je. Tohle vám za chvilku rozbalím. Tohleto, tady už vidíte, že to je testovač kapaliny, je to na brzdovou kapalinu, v celku zajímavá věc, dokonce už to má umět i dotku pětkou, jo, což je jakoby novější nebo lepší brzdová kapalina. Tady mám spojky k RGB pásku, o tom jsme si točili někde minule, já tu mám ještě, myslím, krabici, jo, tady. Takže tady k tomu tomu pásku, co mi ho děti přestříhli, kdyby to někoho zajímalo, mrkněte, takže konečně dorazily spojky, budou nadšený, budeme to moc taky nějakým způsobem spojit a začít používat tak, jak si přejou. Taky si to určitě ukážem v akci. A poslední, co jsou, tak jsou tady gumičky do vlasů. Jo, to je úplně jako v podstatě skoro nesmysl, ale ono šlo právě o to, že tyhle ty věci dohromady mi nesplnily tu částku, abych měl poštovní gratis. Jo, a ty gumičky stály necelých 27 korun. Má to být 50 kusů gumiček do vlasů. Myslím si, že tady doma to děcka použijou, jsou takovýhle menší, ale pěkně natažitelní, takže si myslím, že to užijou, doufám teda. Jo, a v podstatě tyhle ty gumičky mi udělali to, že jsem potom dostal slevu na poštovní a teď nechci kecat, jestli to bylo 70-80 korun, takže se mi vyplatilo je koupit, jo, za těch 27 očí, abych tu slevu na to dostal. A fakt, jak říkám, zrovna ty gumičky věřím, že použijou, jo, protože tady u nás je to takový stálý téma, holky jsou vlasatý, gumičky jedou. Tak, aby jsme se dostali teda podle mě k tomu nejzajímavějšímu, to je tady ta zásuvka. Já to rozbalím. To zabalení poměrně poctivě, což je nezvyk. Tak, dokonce máme i nějaký návod, taky paráda. Vidíme na stranu, co tu máme na krabičce. No, to si to ukážeme, to bude nejlepší. Mrkněte se, vypadá to vcelku bytelně. Jo, mně se na tom právě líbí to, že máte vlastně z jedné zásuvky roztrojku, to je úplně luxus, jo, protože co si budeme povídat, dneska s těma nabíječkama to je katastrofa, jo, manželka tam má jednu zásuvku ze zdi a má tam právě nadspaných mraky různých nabíječek, takže i to byl důvod, proč jsem si řekl, hele, zkusím tohle objednat, třeba se jí to bude líbit, doufám, a jak vidíte, tady to má poměrně zajímavý ty rychlosti toho nabíjení. Jo, máme tady 3x USB-A, 1 USB-C, s tím, že tohle má mít teda nějakých, já nevím, kolik je to, 15 W, jestli se nepletu. Tohle to má mít už Quick Charge na 18 W a tady to dokonce 35, což by bylo jako hodně super a předpokládám, že tady ten čudl to bude zapínat a vypínat, jo, tady tyhle ty USBčka. Tady jsou k tomu nějaký hodnoty, takže se na to můžeme takhle narychlo podívat, zhruba vidíte, jak to tam mají napsaný. Samozřejmě asi si to potom otestujeme ještě zvlášť, teď tady v tom videu na to nebude čas, kde bychom si poměřili, kolik to teda zvládne dát opravdu. Jo? Uvidíme, jestli se zadaří to změřit tím měřáčkem, ne vždycky se mi to úplně povede, ale mohlo by to být zajímavý. Tady píšou něco o Německu, což bych úplně neřekl, že to je pravda, nebo těžko říct. Jo? Ani nevím, odkud to posílali, nekoukal jsem na ten balík, protože ona pošta vždycky to nějak přebalí a potom to je prostě takhle dohromady. Jinak cena tady této potvory je nějakých 311 korun. Myslím si, že to vůbec není špatný. Já už něco podobného mám.
ale právě bez toho jednoho portu, jestli se nepletu. A docela to využíváme, to je prostě právě v Pernamenci, takže jsem si říkal, že tohle využijem taky. Takže takováhle zajímavá věc, manuál, čekám, že tam bude úplně standard, jo, tady vidíme, kolik to bude u mě dávat, takže se necháme opravdu překvapit, jinak váhově bych řekl, že to není zas tak špatný, bývají i horší kousky, jak říkám, udělám o tom asi samostatný video. Potom, tady tenhle ten zajímavý měřák, já jsem ho teda nikdy neměl, nevím, jak se vyznáte, kdo v brzdový kapalině, taky si říkám, že o tom udělám videjko zvlášť, protože by to mohlo tady s tím testovačem být docela zajímavý. Tak, už je to venku, není tam nějaká, jo, ono tam byla ještě krytka, se tam zasekla, jak jsem to vytáhl. Takže, takhle, tester brzdové kapaliny, čekám, že tady bude určitě nějaká baterka vevnitř, takže to tam budu muset asi dodat, že je to lehoučký, nic tam asi není. Ale k čemu to slouží? Ona brzdová kapalina má takovou vlastnost, že pohlcuje vzdušnou vlhkost. Jo, a čím více tam té vlhkosti, tím se snižuje její bod varu. Ono, ty kapaliny teď používání je DOT 3 označení, DOT 4, DOT 5. Jo, je to nějakých, ta trojka má bod varu asi 205 stupňů, když je bez vody, ta čtyřka má 230, jestli se nepletu, a ta DOT 5 snad 260, což je jako super. Ale jakmile ta kapalina pohltí právě ze vzduchu nějakou tu vlhkost, tak potom se jakoby její bod varu snižuje a proto se musí měnit. Jo? Proč se nesmí vařit, vám vysvětlím asi v tom videu, až budeme dělat přímo tenhle ten test tady tohohle pera. Vůbec nevím, jestli je jako kvalitní nebo ne. Tady je vidět, že asi nějaká dírka na tu baterku, ale otevřít to rukou nejde, takže taky pak to zkusíme. Jo, jinak ono v podstatě do té kapaliny se ponoří tady tyhle ty dva hroty. Mezitím to nějakým způsobem proměří tu, asi to bude, jak tam prochází nějaký napětí nebo proud mezi, jo, a v podstatě to ukáže, kolik ta brzdová kapalina už obsahuje. Taky se k tomu vrátíme. Tady to pero stálo nějakých 57 korun. Taky jsem si říkal prostě za tu cenu, hele, na takovýto domácí testnutí, jo, protože třeba u toho bavoráku mi to psalo, loni, že mám udělat výměnu brzdové kapaliny, jo, takže já jsem tam přijel a ten můj servisák právě přišel přesně s takovýmhle podobným perem, jak ho tam píchnul, říkal, hele, kapalina je v pořádku, nemá vůbec žádný obsah té vody, té vlhkosti, takže úplně zbytečný měnit, jo, to je právě to, co se musí změřit, uděláme si o tom videjko zvlášť. Jdeme dál, tady jsou teda tyhle ty spojky na ten RGB pásek, co jsem o nich mluvil už u toho pásku. My jsme si řekli, co to stálo, takže 10 tady těch elkových stálo 51 korun a 10 tady těch spojek stálo 27 korun. Jo, není to podle mě nic hroznýho, nic drahýho, v podstatě zase se to jenom otevře, jestli to dostanu takhle ručo, ale asi ne, ono je to fakt jako dost zabezpečený. Já tady zrovna nemám teď u sebe šroubováček už. Takže takhle si to otevřem. Jo, a ten pásek se tam zasadí takhle jeden konec, druhý konec, spojí se to a vlastně ono to převádí ten proud, aby ten pásek potom svítil dál. Jo, to L-ko je docela šikovný právě, že si to můžete už takhle zatočit, že nemusíte ten pásek, který je jinak docela tuhej, nějakým způsobem ohybat, takže prostě se přestříhne na tom místě, kde to je určený, takhle se to spojí. Taky si o tom uděláme určitě videjko ohledně toho pásku. Myslím si, že je to zajímavý a opravdu děti se hrozně těší, chtějí to natáhnout snad kolem postele, asi vám to potom natočím. Takže takhle v rychlosti, takový rychlej alíkovský unboxing zajímavých věcí, který se tam nechají fakt koupit za pár korun, jo. Když jsem koukal tady u nás, tak za to chtěli prostě nesmysly, jo, za jednu spojku 25 korun a podobné věci, proto jsem to objednal tam a když to přišlo za 10 dnů, tak si myslím, že to prostě nemá chybu, jo, těch 10 dní už člověk vydrží, nebo i 15, oni tam píšou, že to je nějak do 13 dnů, že to přijde, tady to přišlo za nějakých 10, 11, takže fakt na pohodu. Díky, že koukáte a mějte se.